Já jsem ten nejlepší speedrunner, vy mě nikdy nechytíte. P proč máte na sobě jako policejní oblečení? Popolitka vstalím na té jeden Jo, to je lízka. Co, co děláš, horníku, ještě mi nemůžeš jítat, ještě jsme nezačali. Co se tady děje? No, dneska hrajeme speedrunner vezu slovci a já vám uteču a nikdy mě nechytíte. Uh, jaký mám náskok na to utéct? Asi minutu. Tak asi utíkáme společně, tak pojď. Oveska si ty mě máš taky chytat, na to letí neskočím, když máš odznak. A jo, počka jsem policaj, O, nemám minutu na schod, tak mě nechte být! Jo, měl by se počkat. Jo, nechám nás, stejně nám neuteče, nikam děj, tak je Tak já si jdu pro věci. To teda uteče vynubové, bez děku, co tady děláš? A co bouka, ale co jde, že to hovinka. A bez děku my hrajeme Manhunt, nechceš jim utect? A nech se nikam nechce chodit, nech mě být. O, fajn, tak já utíkám sám, každopádně už za chvilku uteče ta minuta a já jsem zatím pořád na té o oh, můj bože! Tak co už po mě jdete? Ještě ne, že Máš jeszcze par sekund ja z nim donut out bezem A připrav ten vrtulník, dělej. Jako správní policajt jí do nuty, takže to celkem sedí. Já jsem... nejlepší policajt. Kde ty jsi malý dítě, ty nejsiš policajt. Ne, to mě se zblan. já jsem úplně ostlost celé. A Oveska, si proč jsi vůbec policajt, jako to o tebe není hezký. Jo, protože tě chci zastavit, já jsem slyšel, že jsi špatný. A nejsem špatný, jenom jsem prostě speedrun, no? takže vám musím utéct, ale Manhunt vyhraju. A jsem venku, paráda, potřebuji krás auto. Tady žádný auto není Jo, Dobrá už minuta. A, já si myslím, že určitě ne. Tak nasadíte do helikoptéry a budeme vylázet. Jasně, už tam jedu. Helikoptéru dělat si sranu, to nemyslím si mi chce, tak já půjdu asi normálně. Tady je nějaký auto, to musím ukrást a odjet jim co nejdál a potřebuji vykrást třeba nějakou benzínku nebo tak něco, abych měl prachy. Koupil si zbraně a pak je všechny zabal. Když vás zabiju, tak jsem vyhrál, jonubové. nubové. do nám utekl, tebe stagon. Jo, to je von, za ním jo, jo, právě mám utíkám, vy noobové, mám auto, mě nikdy nechytíte, nebo vidíte mě na mapě? Je v tunelu, je v tunelu. Tunelu, tak jdou po v tunelu jsi si jistý horníku, tam teda vůbec nejsem. Ok, helikopteru do toho nemůžeš to dělat. Co dívej, takto to klasně jede. helikoptera patří do tunelu. Ty jsi blázen. O, kde jsi? Teď vypadl. Já jsem tady. Oveška si, v čem jedeš ty? V autě, nevím kde jsi, kam si odjel. To do noty, dan si zastavit tady. Kdy mi práva, co můžu sednout, prosím. O, aha, tak to patří. Počkej, Oveska si ty jako, ty jako víš, jakým směrem jsem šel, nebo ne? Jako můžeš mě nějak najít na mapě, já doufám, že ne. Hoši, co to tady máme? To jste, to jste vy. Jo. My jsme na donutech. To je se o to je strašně moc, máte ty sušenky, pane. A ta benzínka odbouchla, no nic že já musím jít po něm. Tak a já už vidím něco, co jich mohu jít vykrást, para nebo mít nějaký první peníze. To jenom nějaká základní benzínka, doufám, že tady někde poblíž nejsou. Mě nikdy nechytíte, haha. Letíme, kde? Já tě najdu úplně lehce, já mám totiž tu. Já mám kamerový systém napojený na telefonu, já vidím úplně, po... ja, počkat. Počkej, já něco vidím. On je na gas station 26. On to vykrádá. Co tak tam na to mám letat? Penzínka nějaká, ani dej vykrádá. Já, vůbec nic nevykrádám. Kolik mi padne peněz, prosím, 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 prosím. Nula, děláte se mě strándu. Nula! O můj bože, ukradnu tady tohle, to si musím koupit, musím rychle zdrhnout. Silet po něm. Já po něm střílím, To nemůžete po něm střílet, pokud nemá zbraň, musíte na něho jakože lehce. Oh, já po nás to do podsky, kde helikopter, aby neprojel. A můj bože, kýňáku. O Oveska si o, Ne, to ty tu už tam jdeš, tady já už je vidím. Tak, počem. sem. O, kýňáku, co děláš? Kyde, to je nebezpečné, tady máš. O můj bože, jak to dokážeš? To jsem nejlepší z helikoptéry na světě, a to hlavně na útace. Počkej, já mu dělám manévr, já ho sejmu. To teda nesejmeš, mi nikdy nesejmeš, potřebuji si koupit nějakou hustou zbraň. O můj bože, rychle zdrám, zdrám, kde obchod se zbraněma? Kde obchod se zbraněma? Stůjte! Já mu nadletím. O, jak jako mě nadlatíš? O si nech nechně být. Ty jsi prostě gumou. Oh, o, můj bože, ne, mi se zničilo auto. Pomoc. Haha, <laughs> ty jsi převrátil tak. Rychle schovám se sem. A teď je se třásu. O můj bože, myslím si, že mě jak nevidí. On je tady. Já ho vidím. Tak jedem na koleje. O, sakra mě vidí, o můj bože. Horníku, kde jsi vůbec ty? ty, po mě nejdeš? Já potřebuji se tady ztrátil, když mě tady vyhodil ve vzduchu. No, to myslel, že pro mě úplně někde vzadu ty benzinky. Pokolo jsem benzince? Jo, jo. Tak dám si tuhle tu zbraň. A teď, je, teď můžu někoho z nich sejmout. Kyďáčku, kde pak seš? Já se jdu honka, dám jdem po Ne, mám nějaké nitro. A, já jsem se možná rozhodl vzdát to ve skase. Co to je? Uh, vystup z toho auto, převrátilo se ti to. on má zbraň, on má zbraň. Tak, pojď sem. A, a zatím, že musím něco vykrásat. mám víc peněz na lepší zbraně. Já něco vykradu do vy tu zbraň zbraň. si co to máš pro boha. Pojď sem. Ah, bum. Ne, au. Kolik ti to vzalo? Nej být, nej být. Haha, <laughs> umři. <A. laughs> tak. Skáču, skáču. Bezpodem! podem. Ovejka si ty jsi mrtvej, jsi znova na stanici, mě nikdy nezabiješ. Pojď sem, střím po něm. No po následu, pozad. Já tě dostanu. Myslíš, že se mě pomstíš? No, já si, že se pomstím, já tě zničím za chvilku. No, to uvidíme, uvidíme. Každopádně, o oh můj bože, proč mě to tady drží je! Oh, sakra, kidie, co děláš? Tak mám tady chytliho, nikam neprojede. A, to teda projedu, když může dozadu. On to uh, a dostá. Mm, kidie, jde vidět, že ti nikdo nepomáhá a oh, mohl bych jít vykrást tady tohle. Tam je nějaký dinosaurus. Oh, to je hustý, já to škoda, že na něj nemám. Mohl bych jít vykrást tady tohle. Oh, přeskočím to. Sakra, to nevyskočím. No, já půjdu asi něco vykrást, mě nedokážete zastavit a jsem mnohem lepší speedrunner než vy. Tak něco vykrádu, vy mě nikdy nezabijete. Ha, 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 ha. Kde, kde, kde jsi? Uh, U toho uh, obchodu se zbaněma ve mně chtěl jsem koupit lepší A jsem strašně daleko od tebe, chyjo, tak kroku. Já mám ten kamerový systém, jeho můžeme lehce dostat. A počí, což, jaký máš systém o No ty kamery svoje. A, poči, to, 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 je, je to za robuxy? Co? cože? Není to náhodou za Robuxy, nepodvádíš? N ne, jak bys na to přišel, nějakou takovou blbost, co to povídáš? N jako něco až tak OP, že by bylo jenom za normální peníze, se mi nezdá, ale fajn, protože jakoby to by bylo podvádění, víš, tady to bylo za Robuxy? Ne, no, že on je to jenom telefon, jako víš, co telefon, ty máš taky telefon, ne? No nic, tak právě bys mohl ty své kamery použít, protože se chystám něco udělat. Haha. <laughs> Já jsem se ještě převlékl, ale nevěděl jsem, že to mám takhle špatné. A se ty kamery. Sakra, mě to nejde, mě se nejde dovnitř, já jsem to chtěl vykrás, a to nejde. Co to je za blbost? No, hmm, já jsem chtěl vykrást nějaký dinopark, nebo vypadá to jako nějaký prostě muzeum dinosaurů, a to nejde vykrás. Co, Dino Park, tak tam ne. Ale tam je dělej. Tady je střecha. Ho, ho, já už vím, jak se tam dostat paráda. toho, to musím odpálit. Ho, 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 ho. Právě něco odpalu vinubové. Těšte se. Co tady děláte? Oni tady jdu pálněm, Stoj, stoj. Pojď na tu výbušninu. Omři, omři. Ne, ne, nech to, au, pojď sem, Já ti nemůžu zabít. Ty jsi mě tejznul. Tak pojď ty máš želiska. máme. To teda nemáte vinubové. Mám jenom polovinu životu, ale to au, dám, to dám. Au. Oni spadli. Rychle, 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 rychle. No, pojď sem, au, au no to je zno, to je zno zabít hlavně. O, proč to mě tejznuli? Vy mě nezabijete, vy nubové, nikdy, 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 haha, bomři. O můj bože. Je to je zno Ne, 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 oni chtějí za, oni To bylo těsný, ale mě zasknul? O můj bože, když jako mě nikdy nedostaneš, mě nikdy nedostaneš, nikdy, bam, bam, bam. On má ten půlku zivotu, to moc ne, já mohu z málo. A kde jste? Ve městě to bylo, já už tam nedu, dinopark. On mě zabil. Muzeum. Oh ne, já jsem se mám vyboural, jedu po něm. Vy jste říkali, že mě dostanete a nedostali jste mě nuvácej. Botycha, teď je tlapnej. A taky neberu helikoptéru. Proč, proč, já mám otevřené auto? Jako jo, prší to je fakt nechutný. Proč to nedokážu odpalit sám? Ty musí být nějaký další hráč, o můj bože, to je na nic, tak půjdu někam jinam. Já jsem doufal, že to můžu vykrást. Mohl jsem si tu vaší helikoptéru, proč jsem jako nevzal? To nejde. Nejde, tak to je na nic, no nic, se musí něco dalšího vykrás. to musí být pěšky, protože, protože jsem úplný hlupák a prostě mm, jsem šel nikam, co nedokážu vykrást sám. Pak se spavni nějaký auto, ne. Ne, počít, to si můžu spa. OK. O, paráda, tak já už auto mám super. Kde? Kdybys asi neměl pomáhat, ale díky. O to bol, jak se zhloupé. Kde, kde seš? Já se jdu pro to akátko Jo, no, taky jo. Sakra, slyšel jsem tady někde policejní sirénu. O, o, ve ves kasy, nejsiš náhodou městě? No, v Rising City, tam jsem, no, ale teď já jsem zrovna ve sirénu. Spíš něco se dělá v kráterci, City, tam asi přejíždí nějaký nákladák s penězma. No, co, cože? Nákladák s penězma kde? No, dívej se, jde z Kráter city do Trade ty tam nahoře. Pojď, to vidím, já to vidím. O můj bože, tak to bude moje. To bude moje. Ha, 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 ha. A I když já jsem docela daleko to toho, já se to dokážu vykrást. No, je to trošku zvláštní, nevím, co to je, ale možná se tam půjdu taky podívat. Ej, kdy než se jít ta z do vzduchu, já mám problém. Vetko a etko, jedno nahoře, jedno dolů. A jo, dík, chceš nasednout? Máte bůh, takový ty nebezpečný za vzduchu a já autem, ho dám ten autem a to potkáme. Jo, taky, jo, dobrý, napav, že to neslyšel. paráda, tohle bych měl Ho vykrást. Co to tady máme? Obchod s donutama, jo, dal bych si nějaký donutek, jak se to vykrádá. Prostě se vběhnu, navalte mi všechny prachy hned! O, on spí, o můj bože. No nic tak já to vykraju normálně. A co to děje? Co to děje? Něco vykrádá. Co on tam v a mě tady jsem si jít na, na něj. Sakra, sakra. Kolik vás tady, kolik vás tady zase je vynubové? Zatýkám tě. Já ho znát tým Ne, Ne, nemusím rychle, proč musím rychle chlaven! Uh, au, au, au! Jej máďo, maďo. Na kobri nám šádude nubát. Kidáků nejde být! Ha, ha. Bo, on tak to bylo česný. Já jsem nedostal žádný peníze, já jsem úplně smůlu. To jsem si nespávne, lepší auto, to má zlambona. To si právě spavnu, děkuji. já vím, že mám lepší auto, teď vám odedu už úplně. I když počát. A, ah, vy jste gumy a jsem si vybírá auto! Uh, to ne, to ne tohle není dobrý dobrý, není dobrý. Rychle jdu pryč. Horníku, co děláš? A ty chceš bourat pojď sem, ať se zastavíš. Ne, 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 mě nikdy nedostanete. Musíme pomalu sejmout. O, veska si ty tady s nima nejse, že ne? Sem, už jo. A, sakra, takže to tři ne, já doufám, že to dva na jedno. OK, to se mi vůbec nelíbí. Nech mě být horníko. Za ty značky zaplatíš, co srazu teďka. Mám ujizdy. Jestli toho nenecháš horníku, tak to bude mít následky. Jo, následky, jo. A jaký, prosím tebe? Kde to jsem? Tady jsem nikdy nebyl. O oh, můj bože, tam je něco zeleného. To potřebuji dvě krásný rychle. Proč to po mně všichni tři, to není fér, jak vás mám tři zabít? levo. Stoj jménem zákona, stůj, zastav své vozidlo. A bla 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 horník moc keca. O, o, o můj bože, dveře, dveře, dveře. Menšen! Bo! O můj bože, co se to stalo? Rychle zdrám! Policie, policie, vystupte z auta! Takže milionář, bacha, bacha. Já jsem v tom autě pořád, no? Pan nás měl sílat, měl to z ní to se platit. On je tamhle, bacha! A co, co, kdy, kdy, kde, se? A jo, u vchodu. Rychle dovnitř, o můj bože, tady jsou lasery. Tady jsou lasery, tak to podle mě jen tak nedají. Oni jsou úplný nubáci. O můj bože, a u mě to dal damage, co to je? Rychle a za ním. Já tady dám pás, aby nemůžu vůbec odjet. Uvo mám vko auto Ne? A kiňaku, haha, ty se zabil. O, ne, mě se dveře zavřeli před nosem, co to bylo? To mám jedno hapecko. Já tě zachráním, auky, kde co děláš, mi to zabilo. Jo, net. Mně se to zavřelo před nonem, jsem co jste to udělali? No co to udělal, mě zabil. No, já potřebuji další prach, já si můžu koupit lepší zbraně, kdo z vás to byl? No, nevím, tohle zavřel samonák. Tejzer, tejzer, tejzer. A sakra, ovej, si to tady děláš, tak pojď si to vyřídit, pojď jedna ve jedna, pojď jedna ve jedna, pojď ve jedna. Já V1. jsem tým, zbraní jo, o oh, můj bože, přestaň. A já jsem o tejzo. Au, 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 nech mě být. Ty ti skoro nic neberu, jak je to možný, umři. Au, tak protože pojď. Protože mám nejlepší brnění, nech mě být, já mám čtyřku. Fakt, tak střílej, střílej, já se nevzdám, já se nikdy nevzdám, nikdy se nevzdám, tohle mě nadvíraju. A můžu ti vzít tu kar kartu? <hoh> Paráda, já můžu jít do té policejní stanice, tady jsou na čtyři karty, ale nechám prostě dveře jsou zavřené, co to je za blbost, proč to nejde otevřít, jako proč se to zavřelo zrovna, když jsem sem přicházel. O, co to stále, mám super rychlost. Co to je, jako je, to je hustý. Nemá někdo náhodou milion v obrovskou helikoptéru? O to mám náhodou. A počkej, uh... Nukleární bomba, pošle sem uranium, pokud dosáhnete levelu 10 a můžete to odpálit. Máte někdo uránium? Já mám v kapse možná. No to není to má hodně věcí. No právě. On, oh, ne, uh, no to stojí 20 tisíc robuxů. Aha, tak to nic. Hej, poslouchejte, víte, co si možná koupím? Uh, tady je nějaký super game pass, crime boss a uh, to možná budou mít nějaký dobrý věci, ne? Jako když budu dobrý kriminálník. A kdo se ptal, prosím tebe. Ne, to nebudeš. Tak to jste přehnali, já si to fakt koupím. Přemýšlel jsem, že to nekoupím, ale koupím si to počkej, nedej se otevřít tyhle ty dveře. No tak já nevím, jak se dostat dovnitř. Sakra, koupím si to, teď vás dostanu na 100%. Ona je noc. No, to není skoro nic vidět, každopádně já si to jdu koupit. Ha, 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 ha. A tady jdeš tak tank za milion, jestli má někdo peníze. Hmm, Náhodou nemám. Co, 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 jsem to slyšel? O veska si to říkal? že je tady tank za milion, co ti připadá, že mám milion, jo. Jako já bych možná mohl mít milion. A ty máš milion. Teď má 18 tisíc, to moc dobře vidím. Teď má on stojí tisíc Robuxů. No, ne? A kdyby si chtěl koupit milion, tak ti to vyjde na 16 tisíc Robuxů třeba. A, OK, tak to nemám, bohužel. Ale tady jsou nějaký, co jsem je nějaká kru, to nechci. Já jsem si to koupil toho bossa vůbec na co, jako jsem získal za schopnosti. No, máš návodu, takhle, jo, ty se podle mě musíš dostat do toho hlavního centra. A, a, to je kde? No, v té hoře, ve vulkánu mám pocit, že většinou bývají ti zločinci. A fakt, tak děkuji. Děkuji za info, o si. A nebo není to náhodou tak, kdyby čepička, kdyby úplně nahoře vedle kráter city, tam je nějaká kdyby korunka. No, no, počkej, ty mi, ty mi bez tak říkáš, kde to je, abyste na mě už mohl čekat, každopádně mám Cybertruck už další dobu a pojedu tam v něm, v tom mě nemáte šanci dostat, to je Cybertruck, on je hrozně rychlý, a je hrozně odolný. Já Cybertruck. Jo, mám. Co máš ty horníku nějaký trapný policejní auto, co? No, co, co, to je lepší než nějaký Cybertruck trapný. No, to jen bude pomalé, když se to tlak. Jo, no. to tam není rychle, teď jdu něco vykrást. Ten cybertrack jezdí úplně strašně rychle, přes písek i přes trávu. On je hrozně OP a já jsem toho vulkánu, počkej, tak se dovnitř. Vulkánu, tak kde? A vůbec nikde, hlaví mě nechoďte chytat, tady dokonce i sníh. Tady dokonce i sníh, co to je? No, to je na mapě, podívej se, kde jde na mapu, to je jako by nahoře. Jako tady, jo, tamhle Tém. Tak, tady to projedu. O oh, můj bože, zatím se mě nezabili, nubáci, vypadá to, že jsem ten nejlepší speedrun na světě. To přijde, to přijde, neboj. My tě nemůžeme jen tak zabít. Vy jste jako čekali, než bude den, abyste nám měli viděli. Jasně. M já jsem tady jednou s světlem a jsem tě. No tak jako teď už ale den, když jako teď už mě uvidíš určitě, jestli mě se ti podaří chytit, a myslím, že mě nechytíš nikdy. No to ta to je vidím holníka, je jede nahoru. Kde bouka, nevidím. Já jsem dostával 1600 jako vý platu. A já žádný peníze nedostal jako kriminální, to není fair. No ještě abys dostal ty zloděje jede, neberu auto s kulometem jo. Ty musíš ukrást ty peníze, co, což on je u benzínky, on kecal. On je u benzínky, já jsem vletěl do toho vůlka, no to je není. Já to spadl. A tam je něco ve vnitřky děláku Tam, tam jsou nějaký zlotenci jsou klíva, ale teďka jedu na benzínku. Já dostal 700 pade, já dostal 700 pade raket fuel, co to jako je? Mám palivo, Kde je kolik mám paliva? Když nasadne do auta,

Já to si dám nakoupit a to nepotřebuju no nic. Teď mě nikdy nechytíte, právě jsem vykradl benzín a jdu vykrás něco do centra. Haha, ha, nikdy mě nedostanete, nikdy! Ještě panem, panem. Do centra mu se jenom uh, klanotnictví nebo banku, tak tam budeme slázet. Uh, já jdu vykrást a uh, určitě něco kýdňaku, co si nemyslíš, že chci vykrást. No, je u klanotnictví, vejdem ho. Letím tam. Pojedu tam už, horem, kde to je. Sakra, jak jsem se dostat dovnitř, no tak, no tak. No tak, ať už to otevře. Oh, můj bože, jo, jsem tady. A teď musím rychle zdrhat. Vyjdete vy po mně? Já to potkám na CS. No co mám dělat tady? Já potřebuji vzít ty diamanty. Jak mám jako vzít ty diamanty? Jak mám jako vzít ty diamanty? Já potřebuji diamanty. Oh. OK. A ví ty podové, že jsem tady nebo ne? Vy, jako jsem helikopteru, takže možná jo. Hmm, tak já se budu dívat do té kamery, já se uvidím. Ho, oh, ho, počkat. Uh, uh, uh. Jo, mám diamant, mám diamant! Co se krade? On to vykrádá. O oh, můj bože, potřebuji ještě vykrát tohle. Tedy ah, tady je strašně moc lajzru. To se mi nelíbí. To stejně umře na ty lajzle. <laughs> A jo, už ho vidím. To tady neumžu kyďáku. Tohle musím rychle rozmátit. Uh, uh, uh. Ah, sakra, mám další, mám další diamant. O oh, můj bože, já mám málo životu, se mi ta nelíbí. Tak tohle vykradu a zdrhám pryč. Ah, ah, sakra, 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 tohle musím přeskočit, proč to tady všude ty lasery, to je úplně nepříjemný. Až vyjde, tak je mrtvý. Kde jste? On vyjde na cechu, takže mu tady dám tenhle auto tohle lety na cechu. My jsme v, tam vidíš snad tyhle modlí tecky, tak dojet k nám. A jo, jsem tady dobrý. A o oh, můj bože, musíme ještě rozmátit tady tohleto uprostřed. O, nedá se jí koupit něco jako třeba Instant Heal za Robuxy, nebo tak něco? No to se dá koupit, já se nekoupuji hlavně. A kde se to dá koupit? Asi v shopu, někde asi jinde. Proč se mi buglo auto? A jak se ti jako buglo auto? Tak, no ty jsem mrtvý, no už pojď. Co je tohle to za Je to jenom nějaký pití, který když vypiju, tak mi to, co to udělá? O, já vidím nějak divně, co to je, já mám super rychlost. Jde otevřít to. Já mám super rychlost, no nic asi zdrám pryč, jako co mám u té spričky, děku. O co se nedá dostat pryč? No musíš na cechu. A, já už to vidím, tak já už tam asi půjdu, jako už jsem tady rozbil. To docela dost nechci říkat, že umřu, protože jsem jenom jeden, normálně tady víc lidí, takže to je docela nefér. A tady jsou další lasery, co tady dělá tolik laserů? Kolik je tady těch diamantů? Oni vůbec nejdou po mně dovnitř, to jsou strašní nubové. Počkej, ty lajzry. Machej i tady nebo ne? Tady nemáchej, to můžu vykrás bez problému. Bum, bum, bum. Tak, rozbiju tohle. Bam, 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 bam. Rozbiju tohle. Já budu mít tolik peněz, já budu mít tolik peněz. Au, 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 laser, laser, laser. Rozmátím ještě tohle. <kly> <kly> Haha, policajti se trápní, právě tady vykrádám klenotnictví, mám dva, tři tisíce. Já jako má v kapace to. no právě už mám na max, takže už jdu pryč. Tak <kly> Co tady na tebe vylez? Jo, jo, vylez. Víte, že se nikdy nedočkáte Vinubové. Proč pak? No já se dočkám, už za chvilku budeš mrtvý. Ne, nebo nikdy, nikdy mě nedostanete, nikdy mě nedostanete, nikdy ani živýho, ani mrtvýho, nikdy říkám. Kecáš. No kud má vydat? O, já ho vidím, já ho vidím, ode nahoru. Kde, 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 je? je? Ten má tak. Jo, šel jsem po něm a on někam zmizel, proč padáš dolů? Já jsem chtěl zkontrolovat, kde je, ale slezla jsem nahoru, on je teprve pas já furt nevidím. Co se tady děje? Tady jsou samý lasery. Co mám dělat? Co mám dělat? No, tady dělám ze spoda, to bude v nejvyšším Střelím po něm trošku. Já vidím taky, počem. Tak, uteču se, musím se trošku vyhýlovat. Co to slyším? Až vidím ho. Co to slyším? Vy jste nahoře, vy jste nahoře. No já si, že jsme. Už je v sympace. Já jsem ho trefil podle mě. Tak. A já jeho strašně málo životu, co mi tam vůbec nelíbí. O můj bože, kolik je tady těch laserů, už to nezvládám. Proč je tady tolik laserů? Už tady bězí je v posledním patře. Co tady tohle? Počet jste něco udělat? Jo, já už jdu na vrchý děláku. To mám jako vyskočit? To nebudu skákat, to, to mě zabije, ne? O oh, můj bože, počkej, jde ten oveskaz? Uáh, to se zavírá, co to je? Oveskas si jde. seš? Tady! On tam, on tam skáče, Podzem, jak to, že potom tobě nemůžu vystřelit? Co, co, kud On si udělal nějakou díru ve skle. Tak, a uteču na vrch, protože radši skákat, to mě mohlo zabít. A teď to se dá otevřít, super. A tady jak jde? A

Tak, uh, uh, kýďáku, co děláš? o uh, uh, oh můj bože. To jsou naše helikoptéry, ten Musím rychle dolů, nech se dostat dolů. No, skoč má spadák, má na potom to na něco, se tě objeví. On letí v té helikoptéře. Uh, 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 já jsem nasedl právě k tobě horníku, jaký Co, já kde tak kde bouchal? Já jsem dole, já ten nesedím. Tak proč mi střílíš, co děláš? Seníš si do toho kulometu. Uh, to kde? nejde, to musím mít to svata, to je na něc. On je tady. Já jsem já jsem zabil horníka, horníku to jsem byl já, já jsem dělal, že jsem kid! Cože? Kde je? To jsi nepodal mě obouchala ze mluvíma. Počkej, proč jsem nedostal pořád ty prachy, když jsem vám už utekla, se vás musím první ještě zabít! Policie, policie, přestaň! Nikdy nepřestanu, nikdy mě nechytnete, živý ani mrtvý, nikdy! Dostane toho helikoptéru, najdi ho! Já tady, je tady, jak jsem nad ním, svíte na něj! Tak jo, chci vidět, jak mě chytnete teď! O můj bože, ne! Ruce nahoru! Tejzer, Tejzer! Já nemůžu spadnout auto, když jste poblíž, au! No pojď, no pojď, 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 pojď. Kyďa, kudy seš ty? Co tady děláš? Umři! Pavně se to auto. Nee. Nee, kde ne. Ne, kyde ne. Haha, <laughs> padl ti další kamarád. Mě nikdy nechytneš, nikdy mě nechytneš, ani živý, ani mrtvý, ho nikdy. Au. Já už musím použít zbraně. Kde jsi? Tak po mě klidně stříl, nikdy mě nechytíš, ti povídám. Už mám auto, čau. Oh, můj bože, on odjíždí. A teď zkusím tím cybertrakem pře tebe, oveska se. Já mu zničím pneumatiky. Jak nám zase vlastně mohl ne, on se mě snaží přejet, můj bože, on se netrefil. Pojď se mě, ti přejedu, pojď se. Tazer. že mě nemůžeš tejznout, když jsem v autě. Pojď mě ti celé zničím. A se to cybertrak tady nezničitelný. A uh, odjíždí směrem uh, na Crime Port. Pojď se, se ke mně! se ke Hlavně to nedá ten vlh ho Pojď sem! A přestaň! Aha, to máš za to! No, to dělat ten vlak, ať ho nevykládá. Počkat, říká někdo vykrás vlak? No, hlavně nevykladej ten vlak, co k tomu městu, tam a k vulkánu. Já musím prvně donést ten batok do nějaké uh, kriminálníku. nechcete mi říct, kde je, abych věděl, kam nejezdit, protože já nechci už dělat žádný zločiny. Kde je bejska kriminálníku, protože už nechci dělat žádný zločiny, no? tady, jak byl někde ten plot, poskáč, ukázal, Nemá chodit? No, no, kde, kde to je, klidáku? Jako já fakt nechci nikomu nic dělat jako nezákonnýho. Tak kam nemám chodit, když jsem ukradl nějaký cenosti, víš? Mm, vidíš mě na mapě? Vidím tu helikopteru, to seš ty? No, myslím, že tady to je. E, tohle ono? No, vevně, To je tady, tady s ne, tenhle po ten A my tady, myslím, nemáme jezdit jako policajti. Cože, myslím, že to tady tak funguje. Co to je za auto? Uh, to je moje Tesla, pošel do něco udělatky, děkuji. Já jsem fakt dostal prachy, děk děkuji. Uh, Jaký plachle? Uh, vůbec jsem se nedal ty diamanty, zdrám pryč, zdrám pryč, zdrám pryč. Haha, jdu, jdu ten vlak. Kde, kde jste vy dva, ty zbouněj? Já jsem ka A kde to je? Mm, to mě vidíš na mapě, já jsem tady za městem. Jo, což ta tečka, to je, je ovejska, se mě plete. Sorry, já jsem teďka na policijní stanici, protože tyka nic nevykrádá. Ne, pony tady on tady vykráda něco. No on utíká, tetka. No, já si vůbec nejdu koupit lepší zbraně, abych vás dokázal líp zabít, vůbec ne. To je, kde já ho nevidím. Tak, jdu si koupit lepší zbraně, jdu si koupit lepší zbraně, ať vás můžu líp zabít, třeba mám kolik peněz. Já nevím, kolik mám peněz, a myslím si, že hodně. Kam jsou ty uh, na záchod jsem se šel vykadit, horníku. Dobrý jo, den. Já O oh, můj bože, já mám tady tuhle tu rifle, já mám M4, já mám M4, paráda. Já jsem lepší zbraně, já no nemám. Na záchod nikdo není,

na tom, na ty základně, tak bys jako byl v pohodě. Jako jo, no bez jak je fakt super, o, tady daleko hled, ok, to je docela cool, kde si jistím, kolik mám peněz? Dobrý den pane. Dobrý den, to na tabu, to děláš? Haha, <laughs> ty jako jsi mrtvej. Já už budu mít zbraně, jdu za váma, kde on je? Peníze má ty to, ty peníze vlevo, tak tam vyjdi, splavo. Já mám 23 tisíc, no nic jdu asi něco dalšího vykrás, vy jste ty nejhorší, ty nejhorší handři na světě, zatím jste mě ani jednou nechytle vole! Hej, čau, kam jedeš s tím Cybertruckem? E, no, já jedu co? vystup holníku z toho auta! A to No, vystup z toho auta, ti chci něco ukázat, o to se ke mně zády mám se k naloskám! Ne, ne, ta on mě zabil! E, co, si říkáš, kde proč ten můj vaky? E, to je ten No, tak jsem to já, horníku! Haha, ty jsi mi na to skočil! Ach jo, to není možný. Ty podvojíš, nepoznáš, to nejsem já. Já nevím, co se se mnou děje, jsem na to skočil po druhý fa. Oveska si ty máš ty nejhorší týmy na světě, oni jsou úplně neschopní. No, a kdeže se. Uh, no, já Já vůbec se teď nechystám mít něco vykrás takový kolečko, vůbec ne. Tohle je moje v V co? Tady je nějaký kolečko, to potřebuju vykrást, no. On jde pod ty kobly ze se. Jo, jdu tam, jdu tam, tam sem. No, to je ta kobla, já to už jsem vykrádal, Potřebuji vykrást mám lepší věci. Každopádně zbraní už lepší mám. A potřebuji si něco trošku víc OP než jenom nějakou trapnou koblihárnu. Jako ty diamanty byly hodně dobrý, ale ještě bych chtěl vykrást něco lepšího, protože oni jsou úplně trapní, oni mě nikdy nechytí. Nikdy, jako klidně celý týden tady můžu vykrádat, dát se policejní auto. Kradu, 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 kradu. To nejde. Vykrádat do nuty, kde to je? Jsem u toho, takhle. Taková... A jo. Já tady potkám na postele. O oh, ne, on už jede. Jo, to si ty kire, sorry. On tady má tu tady. teslu. On je vevnitř, on je vevnitř. A, a, ahoj. Já mu zničím tu testu to za prvé, pozor. A, co to jako děláte? Co děláte s mým autem? Jak to auto, když mi ho zničíte? Pichni gume, pichni gume. mě zničíte? Pěkný gumy, pěkný gumy. Mně se to přehrálo, co to je? No, ta jedna auto má v tom paskli, no jen se obnovila, tak. Ne, vy mi ničíte auto, co děláte, proč to děláte? On utíká, on utíká. To si zasloužíš. Jak utíká? Tady je vzadu. Kde? Tady je u zbraní. Tak a koupím si rychle, co si koupím? Ah. Ha, ha, smou, co je tohle? Co to je? Ča, čau horníku, jak se máš? Čau boukále, co děláš? Něco chci vyzkoušet. Tak jo, tak něco vyzkoušu já na tobě. A co jako zkoušíš tady zrnek toho? Pojď sem, stůj. Nikam, nikam, vůbec neutíkám horníku. Au, já tě A, sejmu. Au, to bolí. Já tě sejmu, stůj. Pamáč, pamáč. Já se můžu pustit rádio. To jsem vás psa. Tady je tady bouchal. Horníku, pojď sem, ty umřeš. Tvoji kamarádi ti nepomůžou. Ha. Huh? Pamáč, tady. Gled bouchá se Pejska. dám Pejska. On to je střílí. Já musím jít vykrást banku a kasino, to je super, tak já rychle jedu, cože děláte s Pejskem? Ty máš koupit pejska za 50 tisíc. Tak jsou kupky děku, to je strašně dobrá investice. on je jen pro kriminálníky, pro policaj ty tady nic není. A to zní dobře, ale veska si kde seš? Mám tady slajbu takhle, polo se do plavení Co, viděl jsi, že si můžeš posílat rádio v autě? To já se ho nepouštíte. Jo, já se ho pouštím právě teďka, to je super. Já, já vždycky vždycky tam pouštím hlavně vánoční písničky. Tak já už vím kam jedu, tady si odemkli nějaký nový věci díky tomu, že jsem ten bosatru vykrás. krás. Já tady právě lítám, to je pak, kdybych lítal, to je hustý. Já si pouštím klasickou hodbu, to nějaký balát známe. Jo, tak to mám rád taky. Tak tady to přejedu, co to tam je? jako je, to jsem ještě nevykrádal, jsem myslím, no to je ta benzínka. Takže podívám se na mapu, jo, tady tohle na tom ostrově. Ne, tady tohle, co to je, co tady to přede mnou. To je nějaká koru? Já jdu vykrást nějakou korunku. Aha, korunku, aha, tak tam byl ta kasino. Jo, jo, to vidím, to vidím, to děcko chce jít do kasina, to nemá přístup. Dělám se na telefon. že uh, Julie, ne, toto, nightclub, bank entry. a ne, já jdu kasino, nube. Už vidím, je v kasině. Kasino, to tady asi nemám. No to tady je uprostřed. Jo, mám na ho. Ne, ne, já v kasinu fakt nejsem. On je v night club, on je v nočním klubu tady, už jsem ho viděl. Je na tom zeleném parketu a už šel dál. Jo, běžím. Tak, tady je heslo, super, 2605, musím tam rychle zadat. No já ale stejně nevím heslo dovnitř, protože já tady budu asi jenom odpočívat a dovnitř nepůjdu. Horníku, ty už jsi tam, jo? Já jsem tady ho nevidím. Snad to, ne, to heslo, tam skvělý. On šel po mě dozadu, já jsem ho taky neviděl. Zároveň Není. Jo jo vzadu nikdo ne není O můj bože jak se mám dostat dál Já musím první vypnout tohle tak já půjdu asi prvně guard Ground nebo security asi Co mám dělat tady Kyďáku vidím tě jo vy jste oba tam No on šel tam rovně a doleva Já to zkusím obejít Co dělám tady jak jsem se dostal sem tady být nechci O můj bože uh... On je tady a Pojď sem! Vaja, povstám tam Jaké heslo? Heslo nevím. Tak zdej, mi heslo, si najdi to na Google. Jak to mám najít na Google? Já nevím, jak to mám hacknout. Co to je za místo? Kasino. A, a já tady musím asi něco vypnout, nebo co tady mám dělat pro boha? Jo, asi nějaký počítač. O můj bože, tady to musím proběhnout. Rychle, rychle, rychle! Dej, vypadně ho Máte ho nebo ne? Já v pořád, ten kód mi to řekni, ten kód, ty si to necháš pro sebe nebo co? Ale já, ja, já nevím, kde je, to se musíte zeptat asi nějaké obsluhy, co tam je. A je tu někdo, kde se že nějakého pána? Jaký má jako sehnat pána, horníko? Jakého security. No, to nevím, jestli bude, každopádně už řeknu všechny počítače a budu moci dovnitř. No, tak mi to řekni, to co, za kolik robů chceš říct. Neřeknu ti to v žádném případě. Já ti zaplatím cokoliv. koli. Oh, Oho, oh, už můžu jít důle, už mám odemčený safe, haha. Ach, jak je to heslo, kde Počkej, to on spustil alarm. A, co to znamená, že, že jsem ho spustil, že můžete jít dovnitř? Ne, to nejde. No, no musím to heslo. Zkuste něco dva, šest a dál nevím, ale. Ale já taky nevím, víš? Já už jdu do auta, já už jdu do auta, jdu to vykrást, ha, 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 ha. Ach jo, tak konec, jak já při práci. Už jdu za váma, 2650, nebo já nevím. Chtěl bys tam napsat, prosím tě. Nevím, co se to půjde, jdu tam zkusit napsat. Ne, a musíš musím ještě vydržet dva půl minuty. Sakra, tak to se asi dostanete dolů. Sakra, nemám zbraň. Počkat, ne, ne, neměl jsi zmizela zbraň, jak je mám zabít. O můj bože, no tak tohle bude těžký bezbraně. Tohle to nadfunguje. A tady další kocku zkuste na 2605. Už jsem u vás. Jo, tam. Jo, jdeme rychle. Uh, jo, ale víte, že abyste se dostali do toho sejfu, tak prvně musíte jít jakoby, by um, to no, uh, musíte prvně jít, by um, jakoby Dělej nahoru. nahoru. to kde, tady je to napsané. Nahoru, nahoru musíte, no, nahoru. Pak už na střeše. je nikde. Jo, já jsem na prosím, nezatýkejte mě, doufám, že tohle víde, doufám, že tohle víde, já nemám zdraví někde vypadla. Dělej dolů, úplně dolů, co, co děláš, kde? No, já jdu do ne, ne, co děláš tady, ne, ach jo, ach jo, to je možný. Obezka si ty vidíš, kde jsem? Tak, Ta podívej se na tu kameru. Kam máme já jsem úplně zmatený. No já ho nevidím na té kameře, kam jdete? Tak pojďme, security, to bude něco takového dobrého. A, tak jsme byli, je to i možný, svadit tam safe, já na to nemůžu klikat. A vy jste mi odjeli. A, co tam jako děláte v tom výtahu pro boha? Dělej, dej tam kde co děláš a chýl. Já to vezmu z klase a do to plazou teda. Volc, tam možná bude. Tak se asi, on tu není. Někde tady musí být. O oh, můj bože, oni jsou hned nade mnou, doufám, že si mě nevšimnou. Já no, fakt nevidím. Po co tady zvon? ta asi nějaký falsný popa, a to zkusím vypnout. tak on musel utézt někam jinam, tak počkat, já jdu taky. Vypni to, kde jdeme. To nefunguje, musíme pít Reikia demerų. Já bych zkusil to grounds, ne? A tam jsme přesle. No hlavně si připravte zbraně. Tak to tohle bylo těsný, tohle bylo těsný, ještě 50 sekund nebudu to moc vykrást. Pak si koupím nějaký ještě mnohem lepší zbraně, než to mám teď. <laughs> A co ta střecha? Jdeme někdo na tu. Jo, ještě se na tu střechu, jo. Jo, jdem na střechu, jsi že venku. Uh, no, já, já už jsem venku, už jsem to vykradl, vinubové. Vy no to si jo, dal, jak to vyzvednu, uh, to v A tady není, počkej, tady nějaké sklo, ale ne, to je bazén. Já už mám strašně moc peněz, už mám strašně moc peněz, abych vám řekl pravdu. Strašně moc už se už topím v penězích. Jak máš? No, už jsem to vykradl, fakt jsem to vykradl, jako fakt, jo, nekecám. už jsem to určitě vykradl a už jsem odjel daleko z toho kasína pryč, jo, už jsem úplně strašně daleko pryč z toho kasína, jo, prostě úplně uh, a jdu si koupit zbraně. Jo, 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 přesně tak. Tak jo, já myslím do obchodu se zbraněmi, ale to tady ještě zkontrolujte, jasný. To by netflickal, kde tady nebyl, já jsem to tady tohlehnul v kasénu. Sakra, proč to hodilo ven, já jsem chtěl otevřít Js to ten jen safe. On se neotevřel o můj bože, já jsem takový hlupák, to se možná musel nějak odpálit, no nic, já zdrhám, čau. To stoj. Co tam děláš? On je venku, on je venku, mě jde auto, autorka, pojďte ven, pojďte ven. Jak venku? No venku, on utekl. Tady se prodávají zbraně, jo, paráda, tady mají zbraně, potřebuju nějaký další zbraně. A no, jako možná jsem trošku uteklo ve no. Co, kde je? Já po něm můžu střílet. Letím pro něj. O můj bože, kde se tady ty zbraně kupu? Proč to nefunguje? Tady je, tady je. A tady jako to nefunguje, nebo co to je tady není obchod se zbraněma? Jo, tady. Equip, Equip, tyhle zbraně už mám. O, může si koupit. Co bych si mohl koupit dál? A vy už teď po mně? Už skoro u něho? Já jsem se jako o helikoptálu. Já už tady jsem. Počkej, tady to je hodně hustá zbraň. Kolik mám robuxů? Ao! Možná si teď koupím nějaký peníze za Robuxy, a koupím si hodně hustou zbraň, kterou vás určitě zabiju. Tady se může spadnout, Ne, to ubralo HP, a umřel jsem. O můj bože, co tady, děláš, horníku? Já už zase vědím, jestli jsi to bouchal. jo, to jsem já, tak pojď sem, pojď sem, horníku, pojď ven. Já jsem tady. To bouchal. Wow! to bolí, já se stahuju. Odpalím vám auto, hoří vám auto, koukejte. O můj bože, mám málo životu, mám málo životu, mám RPG. Pojď sem! Ovečka, si kde seš ty mojí novou zbraň? Jako novou zbraň, já jsem zpátky ve věznici, já jsem možná spadl, nechtě. O můj bože, já tě potřebuji zabít horníko, ty jsi mě tejznul, ty vůbec co děláš? Teď tě zatknu, pojď sem! Tak tohle není dobrý, ty jsi mám zrazilky, kde to není normální! Ty jsi to zabil, víš, kolik to, jak to bolelo. Au, au, au! Ne, ne, teď mě ještě nedostanete, teď ještě určitě nedostanete. Ty stůj! A Bom! On oh, z oh. oh, oh. oh, oh. zničil auto. Pojď no jsem, já už mám poutou, že je konec. Není! S tebou je konec! Oh, oh, oh. <laughs> tak, Kyťáku, co si myslíš, že děláš? Co si myslíš, že ďáč, Kiťáku? <laughs> na takovou dálku to asi nebude fungovat, Kyťáčku. Stůj! To mě na tle ta. Stůj ti povídám! Tak ty hoříš, ty hoříš! <laughs> Kam, že mám dojet, kde jste? Uh, no, oveska se určitě nejezdí do toho města, co je v centru, protože vůbec tady právě před váma neutíkám. <laughs> Je obchodu se zbraněma. Jdu po tobě. Sakra, potřebuji auto. Já už vůbec nejka kam schovat na mě už je bounty 6 tisíc, je strašně moc. Přestává se mi to líbit, tak já už začínám být v pěkných malérech. Rychle odsaď, musím odjet pryč, rychle odsaď, musím odjet pryč. O můj bože. Co bych mohl vykrásit, ještě co bych mohl zvládnout, vykrásit něco lehkého? pře to kasino nevyšlo, to mě pěkně štve. Co je tady tohle? Vůbec teď nejedu Teď ho chytit už, jo, ho Nade mnou letěl helikoptéra? No, já jsem tady, v tom místě, on tu není. A, a proč jsem už odjel. No a, a kam bys odjel, kdyby si náhodou odjel? A počkej, tady vidím něco. E, no vůbec nejedu vykrást takový, co to je, to auto nebo vlak? Něco, co se prostě hýbe po mapě a jede to kolem vulkánu teď. Jo, tak jo, vůbec to nejdeš vykrást. Tady je, au! Sakra, ty do mě narazil, ty vůbec co děláš, já se koukám na mapu. Pojď snad mu to ujede. Ne, mě nic nevěde, já to stihnu. Haha, a ha, to letadlo, to nejde vykrás. O oh, můj bože, on mi odjel, jede směr, uh, asi město, odjíždí z města směr Volkáno. Já jsem tady staknutý, pomoc. Kolem železnice, kolem vody. Já už to vidím, já už to vidím, já už to vidím, budu to mít, budu to mít, budu to mít. To je nějaký oheň, to možná byl on. Hej, stojte, stojte, kdo tady jede, prosím, prosím, jste ztracený. O oh, můj bože, to jsi ty, tak já se můžu otočit, ale pohni. Jo, prosím, já tady nechci zůstat. No tak, no tak, co to vidím? Tohle půjdu vykrás. teď jsem ještě nebyl, to je ta menšen. Teď by měla jít vykrás, se na teď už to dám, teď už to fakt dám. Uh, no vůbec nejdu vykrást ten luxusní barák, jak, jste, jak se mi předtím vykrást nepodařilo, jak se tam uhřeje na ty lasery vinubové. Vůbec to teď nejdu vykrást. Jedem, jedem tam. To bylo kde? To bylo napravo, že jo, nahoře. Já to označím, jo, to bylo někde. Tady, no. Ne, to jen tak nenajdete, být vám, abych zůstal doma. Já jdu po něm. hento hen je bez tak ono. Já to dal to označení. A, já to asi nevidím. Tady tohle vpravo. Nalevo, nalevo. Sakra, tady jsou lasery, to musím rychle přeská. Oh, oh, jsem tady, je to otevřený. Jo, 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 je to otevřený. Ha, ah, ah, ha, no tak, no tak. Oh. Ne, to nejde! O můj bože. Tenhle menšon ne. Není, na to tam, jak je ta korunka, tady ten ne. Ne, o můj bože, korunka, nebo to náhodou to kasíno, ale. A to, to, je červený, ta korunka, to bude ono, ne? Tady to je zelený, to nikdo nevykrádá. Ne? To je nějaká banka, to je zavřená, to vyklást nemůže. Ne, vy, vy, fakt nevíte, kde jsem, vy jste strašní nubové. No, a jsme byli předtím, to po myslí tenhle menšon. Já nevím, tak co myslíte, že myslí? No, moc něco zeleného myslet. No, ten úplně vpravo nahoře, horníku, Jsi úplně mimo, já tě asi nechám vyhodit. Ne. No tak to je pravdu možná. Počkej, prostě nahoru budu střílet. No to nemůžeš, to může jenom já. O, tady je, tady je, tady je. Já střílím s tím paněm. A, a, vy jdete po mně? Jedem, jedem. Ne, já jsem vylezl. Můj bože, tak si spawně auto, musíme jet. Ach jo, jak si spawně auto, mi to nejde. Co tady tohle, kam se to dostal? To je zavřený, ne, to se otevřelo. O, oh, můj bože, kde to jsem? My, vy můžete se mnou, nebo ne? On to v té Ne, to je pro ty kriminálníky. Vy se nemůžete dostat dovnitř? Ne, pojď sem. No, vůbec nevyjíždím na druhé straně a není to průjezdný a nejdu vykrást tady to, co je nejblíž. Uh, vůbec ne. Tak ho dostaněte z té druhé strany. A, o oh, můj bože, tady to musím projet rychle, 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 to potřebuji vykrást. No, já, no, já jsem ho splatil. Jo, tady jsem ho zahlídl. Zvedni mě. No, můj bože, v když si klikneš na to auto, tak si můžeš něco spánout na sedlo si. Je to jde kliknout, víš? To, to nemůžeš, musíš dole. A jo, už, no teď je pozdě vlakem. Jo, jedem. Cože vy máte vlak? Já jsem ten vlak. Jak jako seš vlak, to nedává smysl. Někdo po mě jak si vykrastej tu žárovku, nebo co to je, kdo po mě střílí? Kde? Marlen, chytaj. Ty máš RPGčko? Ne, no, to jsou nějaký, co má ten batoň, klakete. Kde zapí ho? Aaaa, po mě furt to není normální. Jo, jo, tohle jdu vykrás, paráda jsem tady, je to odemčený. To je nějaká, to je nějaká jaderná elektrárna, nebo co to je? Jaderná elektrárna, vydrž, já úplně na ten telefon. On chce vyřadit celý město. Plent. Exit, co to jmenuje? Tam asi bude. Tak, jsem tady, tady dokonce Tesla. O oh, můj bože, to je hustý, jak se tam dostanu dovnitř? Oh, tady je nějaká žárovka, paráda. Potřebuji se dostat dovnitř. Jak se tam dostat dovnitř? Tohle je taky zamčený. Viděl jsem u hlavního vchodu. Je tam? To co je tohle? To je to nějaký jistří, co mu se stahá. Ok, ukáž to, je? já to zkusím opravit, jo? No to to zkus, já nevím, tady jsem měl splavit. Jo, je, jedem a vezk kam, co děláš? Já jsem se díval na ty kamery, počkej, jak se to se budu dolovat, tam se možná dostaneme rychleji. Jo, no, tak jo. A, počkej, já to jenom, a, tak opravím kyďáčku, ať to opravím, jo? To jo, tady nějaká díla. Ukáž. A, sakra, to se, Ó můj bože, jak se tam dostal, kyde? Já jsem vesel po Jste. No, jsem ti to odevřel, sobě jsem to zavřel. Uh, už, paráda, ale uh, každopádně, kde ty mě už nechceš zabít? Dívej, ne, když tam opavě, to má nějaký rozbitý. Tady je, tady je. Ha, oh, ha, oh, ne, tady je laser. Ne, mě to vyhodilo ven! O oh, můj bože, sakra. Jde, pozor. Jde, je také plot. Tu někde musí být, ne? O nevenko, o nevenku, venku, oh, venku. prosím lidi, dejte like za to, že jsem přežil tak dlouho, za to si zasloužím like, ne? Tady je, tady je. Ha, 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 Ne, ne, on strašně málo životu. O oh, můj bože, o oh, můj bože. Zatkni ho, nezabij Jau. ho, musím zatknout. Já budu zatknout, to zatknout. Mě nikdy nezatknete, nikdy, nikdy, nikdy. Ha, oh, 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 můj bože. Ne, puste mě. Puste mě! Puste mě! Dejte mu zra, Je zatknutý! je zatknutý, no. Ha, ha. Oh, sakra, vy jste mě chytili, to nemyslíte vážně. A jsi noobík. Jdeme si kanovat do vězení. Jo, to jdeme, já se zmu opoušet. ať nám vůbec už neuteče. A, uh, co, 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 že ši, do vězení? Děláte si ze mě srandu? Neděláme. Jedu za ním, a uh, radši by ho hlídal 24-7 a nedával bych mu jídlo. Jo, jo, to, aby zhubl. Vy jste si určitě dělali jenom srandu, mě nikdo šikanovat nebude. Uh, sraz výdelně! Na výdelně už nemůžeš, to máš zákaz. Let

Uh, proč jsou tady všude lajzry, co to je? Uh, v jakým jsem to vězení? Já jsem nějakým pro super, super špatný vrahy! Co a tak kde? No to stejný, uh, a já jsem umřel, víte co, já na vás kašlu, fajn, jste lepší hantři než já. Ne, teď jsem tady venku, jste tady? Já už tam také budu, chytili jsme tě ty nube. Já jsem tady taky. A vy, vy mě fakt jako chcete ubližovat? No jasně. Chytaj. Au, proč mě tejzuješ chyďáku? Hlavně mě v se ukázat tu helikoptál. už mě neubližujte, prosím.

Já budu mlátit obuškem, vydržte. Já budu střílet. Co děláš, hoňku, proč mě střílíš? Au, au, to bolí, že je bez nějak by jediný kámoš. A ten už ten není to propustě za ony chování. Mm, a to umí chovat nás, jo, pabe. Já už ho vidím, jdu po uh, Oveska si, chtěl bych nahlásit násilí ve věznici, policajti mi ubližujou. Ty se sudá horníka, pocen. Au, au. Au, au, to bolí, to bolí. Uh, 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 uh. Utíkám rychle, pryč a vy na bucháře, DAD